Vypadá to tu jak na jatkách. Já vím, ty věci jsou všude. Co jsou zač? Kde se tady vzali? Mě se neptej, mě nikdy nikdo nic neříká. Pane bože, slyšel jsi to? Jo, ale raději bych to neslyšel. Musíme se odsud dostat. Za mnou, zpátky ke vchodu. Co? Ten žebřík je zničený. Uzavřeli nás tady. Připravte se, už přicházejí. Hej, zdravím všechny, mé jméno je Tomas a já vás vítám u dalšího videa na kanále Tomas Hraje. Vítejte u třetího gameplay ze hry Return to Castle Wolfenstein. O tady ten díl byl opět enormní zájem a jestli byste měli zájem i o další, až tedy projdeme tady ty zombíky pasáže, tak samozřejmě nezapomeňte dát like a po překročení opět nějaký ty hranice lajku si dáme i ten další gameplay část. Teď jsem to řekl trošku češtinářsky špatně, ale co už, prostě víte, jak to funguje. Každopádně teda vítejte u části se zombikama. Return to Castle Wolfenstein se právě těma zombikama může chválit, protože je to jedna z prvních her, která tady ty zombiky vůbec takhle obsahuje. A musím říct, že já jsem byl, jakožto malý kluk, vždycky vyloženě posraný strachy, abych vůbec se tím prošel, protože až samozřejmě za chvilku uvidíte, co ty zombici umějí, tak to pochopíte. Každopádně je tady ještě novinka, můžete si tady to video užít v 60 FPSkách, je to z toho důvodu, že hra je prostě tak nějak hloupě optimalizovaná a na Full HD to hrát nemůžu a tím pádem ani samozřejmě nemůžu natáčet ani svojí střihovou kartou, tak jsem musel šáhnout po frapsu a díky tomu samozřejmě nejsem omezovaný a můžu natáčet plně v 60 FPSkách. Tak. Dobrý, já si myslím, že k úvodu by to všechno mohlo být. No a teďkon za náma praskne, myslím, že tadyhle tohleto, za chviličku. A jo, už to spadlo. No a prosím, dole jsou lidi a samozřejmě můžete si všimnout i zombiku. Mě vždycky hrozně bavilo sledovat, kdo vyhraje, protože tohle je v podstatě hodně náhodný. Většinou vyhráli teda zombici, jen co je pravda, protože jsou to 4 zombici na 3 lidi, pokud se nemýlím. Ale jak říkám, je to dost náhodný a tamhle už dokonce jednoho zombika zabili, tak budeme schválně, ne, dokonce ne, tak nezabili, tak prosím, prosím, pozor, už je to, to je zlý pro lidi, už je to v podstatě 4 na jednoho, protože tady ten sviňák, ačkoliv už se mohlo zážit mrtvej, tak zase umřel a to už vypadá opravdu jako fiasko lidí. No a tamhle ty už se mě dokonce všimli, tak já jim tam zkusím hodit takhle granát nebo dynamit. Dobrý je, že jsou hloupí, a nebojí se jich. Takže teďka stačí jenom, aby bouchli, skvělý. Tak, kolik jich bouchlo? 2? Dobrý, takže zbývá poslední. Tak to už by mohlo být v klidu. Ne, tak zbývá ještě tenhle. Tohle musíme zabít i tamhle na zemi, aby z něj vypadly ty kosti. Počkat, já ho tady nějak dokopu. Tak, dobrý. No a zbývá tady ten poslední, který ho teda je hrozně těžký zabít, protože ten sviňák se kreje štítem a od toho štítu se ty kulky odrážejí, už několikrát se mi povedlo se zabít právě díky tomu, že se to odrazilo. Tak, to je každopádně všechno. Docela zajímavý souboj, jen co je pravda. A teďkon se bojí, jo, jsou tady. Tak moment, jak tohle vyřešit? Ten Thompson jsem si všimnul, že jim ubírá mnohem víc díky tomu, asi je to americká zbraň nebo já nevím. Každopádně ten Thompson těm zombikům prostě ubližuje daleko víc. Tak, pozor, jau, ty vole, teď mě fláknul, sráč, dobrý, vidíte to, umřel v podstatě hned, jau, no tak pojď, tak, teď mineš, tak a teď můžeme přilet a skvělý, tak jo, no a takhle nějak to zhruba probíhá každý ten fight, ale tady to je hrozně zajímavý, to jsem ještě v češtině neslyšel a vrať se zpátky do pekla, ty bezdy, jo, to zní krásně, tak jo. Tady jdeme dál, tady je rozeřraný nácek, fajn. Na druhou stranu zaslouží si to, že jo, sráč. Tak. A jo, tadyhle taky žere, podívejte na něj. Uá! Tak. Dobrý. Ještě zbývá tedle. Při zdi sráč. Tak. Moment, já ho ukopu, to mě taky hrozně bavilo. Tak. A je to. Dobrý. Tady si vezmeme náboje a lékárničku a to je všechno. Ruku si vzít nemůžem, škoda. A jasně, tady to musíme přeskočit. Tady to zase rozupu. Tak, zase lékárnička, náboje už nemáme. A tadyhle je jeden sráč, pozor, někdo slyším ještě. Tahle, tak. Dobrý, tak cípne. V
klidku. A tohle už taky vstál. Ale jsem ještě nic neudělal. Tak, ten to rozkopne. Dobrý, seš v prdeli, kámo. Tak jo. Teď zmačkneme páčku. A jo, ta nám přístupnila tamhle tu páčku. Teď zmačkneme tuhle páčku. A ta odstraní tady bodláky dole, jasně. Tak jo, to si pamatuju ještě dobře. No, dobrý. Teď tady vylezou další. To si taky ještě pamatuju. Tak tohle můžu ukopat. Tak a tamhle ten poslední. Je. Kde byl? A tady je, tady je. Tak moment. Já nevím, jak to udělat. Každopádně, co si tak pamatuju, nebo co si tak vybavuju, tak tady ta část se zombikama by měla končit potom právě tím závěrečným boss fightem, o kterém už jsem se jednou zmiňoval. Tuším, že to bylo v tom druhém díle s tou lanovkou. A na ten se spoustu z vás ohlásilo, že se těší, no tak jsem fakt zvědavej, jak potom budete reagovat, až vlastně ten boss fight uvidíte. Samozřejmě ty z vás, kteří už hru hráli, tak vědí, o co jde. Ale ty, kteří ne a nevědí vůbec nic, tak vás to bude určitě zajímat, protože ten boss fight, já když jsem viděl toho bosáka v podstatě úplně poprvé, tak bylo to fakt sranda, no. Dobrý, tak tohle procházíme celkem v klídku. Tak a tadyhle pod těma schodama nic není, skvělý. Tak můžeme jít dál. Pozor, pozor. Tyve, teď si nejsem jistý, kudy se mělo chodit. Já vím, že tamhle tudy, kdybych šel rovně, tak co to propadne, ale tadyhle by snad měl být nějaký secret? Ne, počkat, jasně, já už vím. My jsme se vlastně dostali sem, otevřeli jsme si tady ty vrata a ono se to musí propadnout, protože my jsme teďko vlastně tam, kde jsme na ně koukali, že jo, pro následujou ty zombíci, že jo. Tak, dobrý, ještě tady toho. Tak, a výborně. Tak teďko by měli, to, jestli se to správně pamatuju, tak by teďko měli vylíst odsud. Ale teda nejsem si tím 100% jistý. Ne? Takže by ne, aha, tak tentokrát vyleze odsud. Ne, tak přece jenom leze jo tamtud. Tak moment, kde je? Tamhle, už běží. Počkat, skválně něco zkusím, jo? Hodíme granát. Tak a teďko nemusíme jenom udržet tady u toho granátu. Tak, skvělý. Oh, pozor. Tak. Ještě mini. Tak, dobrý. Je super, že jak ty náckové, tak ty zombíci jsou úplně vypatlaný. Tak a pozor, tamhle jsou zas lidi. Ale nehodlám to zjistit. Navrhuju, abychom se někam schovali. Tohle zase na druhou stranu nikdy nepochopím, jo. Oni ty Němci se tady v podstatě boje zombiku, ale stejně po mně prostě jako po Marčenovi střílej, jo. Místo toho, aby se všichni prostě proti těm zombikům spikli. Ne, v žádném případě. Prostě bude to takhle, jak říkám. Tak pozor, tady ty svině vždycky vypouštějí tady ty zasraný duše, nebo co to je. Každopádně člověku to taky něco ubere, no. Tak, tadyhle by nic nemělo být. Jo, nakonec jo, tak lékárnička. Tak jo, ta se hodí samozřejmě. Tak a můžeme pokračovat dále. A jo, tamhle. Tak moment. Na toho uděláme to stejný, co předtím. Čekat, musíme si najít granát. Tak, oni tady jsou dva. No to je roztomilý. Jak vyskočil pěkně. Co takhle zabít pistolkou? Ale, pojď, přijď. Už jde. To je taky zajímavý. A já myslím, že ho dáme tou pistolkou úplně v klíčku. Au. No já mám 46 životů. Tak, ty vole. Tohle není dobrý riskovat. Víte co? Já ho ukuchám. Tak, byl tam teda ještě jeden. To zabijeme MP40 teda. To je přece jenom o něco silnější, ale pozor, on se zase nás štítí normálně. Tak, teď to máme šanci. Tak, teď ho kopnu. A dobrý, hotovo. Tak, výborně. Myslím, že bychom si to mohli uložit, co vy na to? Teď jsme prošli celkem daleko. A tadyhle to potom bude určitě dost nebezpečný. Tak, tamhle vylezem. Tak, skvělý. A tohle už by se teda propadnout nemělo, určitě ne, ale já mám za to, že já to věděl. Tak. Dobrý, a tady jsou lékárničky, přesně tak, to jsem si myslel. Tak jo. Tady si to uložíme, máme 60 nábojů, životů. Tak, hra je uložena a můžeme teda pokračovat. Jo, tamhle je to, jak se to, někdo jde. A oni jdou dva, tak moment, zase vezmeme granádu. Tak a pojďte. Tak. Vy jste tupí kuci. Tak jo, to by bylo. Jasně, tady to je zavřený. A to si budeme muset otevřít, takže půjdeme třeba doprava, to už je víceméně fuk. Tak. A co se děje tady? Jo, to je přesně to, co jsem si myslel. Tak počkat, sakra, kde tady vylez?
Tak moment. Tam to si teda nebudeme otvírat. Já jsem si myslel, že jo, ale nakonec teď už si vzpomínám, co se tady bude dít. To bude taky takový víceméně menší boss fightík. Ale samozřejmě ten velký boss fight nás teprve čeká. A já jsem, ty vole, to jsem udělal špatně tohle. Já jsem si předtím vyplácal ten idiotský dynamit. Protože kdybyste věděli, co jsem dělal předtím, to znamená, teďkon vyleze tady ten ohnivý zombie. Tak. Už by mohl chcípnout, dobrý, už je mrtvej, tak jo. Nic moc nenadělal, ale samozřejmě. Doleze další. Kde je, tamhle. Ten dynamit, já jsem udělal chybu, že já jsem ho tam předtím hodil, protože já jsem ho vždycky pokládal sem. A potom. Potom on okamžitě vybuchnul a samozřejmě zabil jsem ho mnohem jednodušeji, co? Tak, teď se otevřeli všechny tady ty dveře, ale cesta samozřejmě vede tudy. Za těma Němcema. A našli jsme teda zase nula tajných míst. Já teda upřímně řečeno opravdu nevím, kde tady ty tajné místa jsou, ale tak jako, co už, že jo. Důležitý je projít hrou, samozřejmě. Tak, část 3 krypta. Úkol mise je jednoduchý, projít katakombami ke vchodu kostela Wolfburku. V kostele Wolfburg bude ten závěrečný boss, no závěrečný, ono jak se to dá, jak se to vezme, ale závěrečný nebude. A tohle je přesně ten problém, který mě teda, se kterým jsem se potýkal celou dobu, já se teda kouknu trošku jinam. Tady je ta optimalizace zase hloupá, bohužel. Já se to teda pokusím okamžitě takhle projít a doufám, že tady už se to zlepší. No, pořád jsem tam ty dropy, no. Bohužel ta hra, jak je stará, tak už je to prostě špatně optimalizovaný a nedá se nic dělat, no. Je to škoda, ale je to tak. Hlavně neumřít, máme 15 životů, to by bylo fakt dost nemilý. Tak, moment, já si to tady zase pro jistotu uložím. Tak, hra uložena. A jestli se zase nemýlím, já vím, že to říkám v podstatě pořád. Jo, hele, tady teďkon vyleze, počkat, to já zabiju nejdřív tohle. Tyhle ty FPS dropy, to je šílený. Tak, teďkon projdu a teďkon vyleze tady, tak, skvělý, ještě žádám na to klepal. Tak, a teďkon by tady mělo, aha, přesně tohle. Je tam zase to zombisko. A ty krávo, to je nehratelný. No tak přišel jsem na způsob, jak se to dá hrát. Hold musím čučet do místa, kde se to, kde to takhle nedropuje. Ty krávo, ale teda jako nic moc, upřímně řečeno. Jakmile se kouknu sem, už se to seká, tady je to v pohodě, tady se to seká. A musím počkat, než ty svině přijdou, no. No upřímně, jako musím se vás zeptat, kdo by čekal, že Return to Castle Wolfenstein, to znamená hra stará v podstatě už přes 10 let, bude takhle náročná na hardware. Je to samozřejmě to optimalizací. Holt už prostě to nezvládá, ale teda tohle je fakt šílený. No leda, že bych to udělal takhle, že čumím celou dobu sem. Tak, toto zvládá. A jsem dole. Výborně. Aniž bych bojoval, tak prostě jsem to zvlád. Oni možná naskáčou dolů. Tím bych se zase tak tajný nebyl. Ne tajný, jistý nebyl. Ale vypadá to, že ne. I když možná jo, skočili za mnou. Ale tak tady už je to aspoň zase trošičku hratelný. Dobrý. Tak, pozor. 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 Tak jo, dobrý. Tady už toho ta hra zase zvládá. Fakt je to záhada, ale co se dá hold dělat? Každopádně teďkon bychom. Tady se otevřela cesta, výborně. No a už to zase jde na 60 FPS. Prostě tohle byl nějaký hloupý úsek, kde to prostě není optimalizovaný tak, jak by mělo a je to hrozně znát, no. Jo. Tady to nejde otevřít. Takže hádejte asi, co se stane. Jasně. Tak moment, já ho ukopu. To by možná mohlo vyjít. Tady doufám. Dobrý. Tak. A teďkon ještě ten zbytek, no. Dobrý. Tak, paráda. A poslední. Tak toho nějak ukopem. Protože nemáme už moc nábojů, i když teda pak budeme mít samozřejmě ještě k přebití. No, tak se otevří, pojď. Není tady, ježišmarja, myslím, že tady, ne, není tady páčka. A jasně, otevřeli nám Němci. Tak je, tak, Němčouři, teď mi otevřte a teď na vás už teda budu aspoň připravený, no. Tak, výborně a, o, ještě není mrtvej. Tak a tamhle se za ním hnedka schovávají dva zombíci, no a hádejte, co asi udělají, budu číhat tady takhle, tak já vám sem hodím granát, kuci. Tak a vydržte. Paráda, přijďte si tam obarit, jo. Tak, to kuchnu, teda kopnu. A, výborně.
Tak jo, máme náboje, máme životy, máme všechno. Tak, tadyhle si to uložíme zase. Já už teda fakt nevím dokonce tu klávesovou zkrátku idiotskou, ale to snad nevadí. Tak a tohle jsou pasti. Tak, ještě že jsem si to uložil. Protože tady ty pasti to je fakt zlo. Tak, pozor, pozor. Dobrý. A teďkon by se to mělo dát už takhle projít, doufám. Tak. A teď projdem. Výborně, tak jo. To by bylo za náma. A teď ještě zbývá tato past a ta... Jo, jasně. Ta nám zapne tohleto. Tzn. Tady ty ostří, takže podívejte, jo. Tak, tohleto to udělá. Tak jo, to by bylo. A teďkom vlezeme nahoru. A to nás vyveze krásnoučkou cestičkou přímo sem. Tak. A tohle by měla být už tuším závěrečná fáze tady té mise, já si to zase uložím. Já teďko radši budu všechno ukládat, protože poslední dobou umírám nějak moc často. Tak. A tuto závěrečnou část mise, pokud uděláme správně a tak jak máme, tak se dostaneme tam, kam máme. To znamená do hradu Wolfburg, kde bude závěrečný boss fight. Tak. Teďkon se mi zase trošičku droplé FPSka. Tak já doufám, že to bude něco chvilkovýho. Byl bych samozřejmě moc šťastný, kdyby to bylo něco chvilkovýho, ale hratelný to prozatím ještě je. Tak. Pozor, pozor. Tak, to je takový zbytečný do nich takhle střílet, tak moment. Já k ním půjdu trošku blíž. Je, co jsem to udělal? Tak. Dobrý, a ještě jednoho. Tak, pozor, pozor. Tyve, ten to rašuje. Jej. Kopnout. Tak a kop. A kopnem. Kopnem a hotovo, výborně. Tak jo, tady už nic dál není. A teďkon teda vlezu sem, proč ne, že? No. Heh. Tak a je to tady. Vytvořila se nám cesta, do které my skočíme, jak jinak. No a dámy a pánové, chlapci a děvčata, teď konečně najít ty správné dveře. Je to tady. Pojďme do kostela Wolfburg. A tak jo, tak to ještě není poslední fáze. Krucipísek, na to jsem zapomněl. Ale víte vy co, já si myslím, že dvě mise by pro dnešek stačily a mohli bychom ukončit tady ten díl, co vy na to. Jestli teda byste chtěli vidět tady ten boss fight, tak samozřejmě nezapomeňte lajkovat, abych viděl ten zájem o další díl. A já vám teda děkuji za zhlédnutí tady toho třetího gameplay ze hry Return to Castle Wolfenstein. Já doufám, že se vám líbil, ačkoliv jsme teda poslední dobou umírali a samozřejmě taky ty FPS dropy tam jsou trošku znát. Bohužel ta optimalizace je taková, jaká je. Je to hold už starší hra a nedá se nic dělat. Ale každopádně ta hra jinak jde pořád krásně a pořád je to ta stejná úžasná hra, jakou si ji pamatuju. A já vám teda musím poděkovat za zhlédnutí. Jak jsem říkal, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte na like, odběr, ale to je jenom a jenom na vás. A jestli teda máte zájem o další, to znamená teda čtvrtý gameplay z tady ty hry, tak samozřejmě nezapomeňte lajkovat, abych ten zájem prostě viděl. Takže to je prozatím ode mě všechno. A asi nezbývá nic jiného, než se rozloučit. Mějte se krásně a jo, vlastně ještě je tady jedna informace. Nezapomeňte se taky podívat na první díl Life is Strange. Tam pokud samozřejmě projevíte také zájem, tak budeme pokračovat v celé sérii. Je to epizodní hra, stejně tak jako například Game of Thrones, který momentálně natáčím. A pozor, není od Telltale Games, ale od úplně někoho jiného. A vydavatelem je Square Enix, tudíž velice kvalitní vydavatel, který má na svém paškálu už v podstatě spoustu populárních a i recenzentama kvalitně označovaných her, například Metro Last Light, nebo Hitman Absolution, a nebo, pokud se taky nemýlím, tak dokonce i Saints Row. Každopádně teda, jak už jsem říkal, tohle je všechno z tady toho videa, nezapomeňte se ještě podívat na ten Life is Strange, pokud jste neviděli, a mějte se krásně, adios!